Na Ukrajince žijící v České republice a co s nimi dělá česká justice. Někdy mi to totiž přijde, že e, česká justice přistupuje ke každému člověku jinak podle toho, jaké je národnosti. Ukážu vám to na konkrétním příkladu, e, celkem tří konkrétních příkladech, kdy každý ten případ je vlastně svým způsobem specifický a ukazuje na to, že je tady prostě spousta Ukrajinců, který bychom měli darovat Ukrajincům na frontu. Podíváme se na nejaktuálnější případ. Tohle je konflikt dvou lidí. Dívejte se na Ukrajince v bílé bundě, který srabácky přistoupí z boku a způsobí tímto poraněnému Dost silné zlomeniny, poranění mozku a tak dále. Co mě první překvapuje, je to, že k události došlo v únoru a policie o incidentu informovala až nyní, přestože je jasné, nebo policii bylo od začátku jasné, podle výpovědi oběti, že takhle jednal Ukrajinec, tedy cizinec, který kdykoliv uprchne z České republiky, aby se vyhnul v České republice trestu že policie pod vedením prostě lží do dozimetra islamizátora cenzuršana e, událost zamlčela na pět měsíců, aby dal Ukrajinci dost času na to, aby zdrhnul a pak vlastně informuje o události velmi zpětně. Asi poté, co si frajer, který měl poškození mozku z pěstovky od Ukáčka začal stěžovat. Takže řekl bych, že tady ten Ukrajinec prostě jednoduše zdrhne a nic se mu dít nebude. Každopádně, kdybyste ho náhodou potkali, tak já vám ještě pořádně ukážu jeho obličej. Tak prosím pěkně, náhlasté Šmejda na policii. Probíral jsem tady samozřejmě třeba ten souboj ukrajinského řidiče BMW versus Kamionáka, to bylo to samé. Ukrajinec také ubodal svého krajina, ale soud nebyl schopen vyloučit nutnou obranu a sprostil ho obžaloby. Já tady vidím poprvé, že by soud vlastně někoho osvobodil, že nemůže vyloučit nutnou obranu. Protože doposud jsme spíš byli svědky případů, kdy byl někdo po té, co zabil jiného člověka v sebeobraně, zproštěn obvinění až po té, co se totálně potvrdilo, že se jednalo o sebeobranu. E, takže, jak sně, byl se mezi sebou, ale opět tady soud přistupuje vlastně k věci úplně jinak než do posud. Kdy vlastně nejdřív soud chtěl opravdu totální potvrzení prostě toho, že ten člověk, který byl obviněn ze zabití nebo z vraždy, fakt naprosto prokazatelně a bez nejmenších pochybností jednal v sebeobraně. Tady uh, byl Ukrajinec propuštěn jen na základě toho, že nutnou sebeobranu nelze zcela vyloučit. Podle mě nestandardní, ale co ještě horší, je právě ještě jednou si připomeneme uh, ten uh, případ toho málem. K smrti umláceného klienta taxika v Klatove, kterého málem umlátili dva Ukrajinci jenom proto, že je on nenechal obsadit svůj taxík. Taxikář ujel za volu policisty, Ukrajinci mu tam skákali po hlavě a byli, bylo zastaveno jejich stíhání. Pak samozřejmě nakonec to stíhání bylo obnoveno jenom na základě medializace a stížnosti lidí. Takže Ukrajinci v České republice si opravdu nedělají dobré jméno, jenomže opravdu justice jde tomu, aby si nedělali dobré jméno naproti. Já tady z těchto chyb viním čistě justici, která nevím proč, dělá všechno proto, aby Ukrajinci v České republice se měli co nejlépe i po té, co evidentně spáchají nějaký trestný čin. No a když už jsme u té Ukrajiny, tak si dáme ještě pár informací o Ukrajincích. Od úterý na Ukrajině platí přísnější pravidla ohledně doručování obsílek v rámci mobilizace. Nově se budou považovat za doručené i v případě, že si adresát na poště nepřevzal. V úterý také vyprošla lhuta, dokdy měli Ukrajinci za povinnost aktualizovat své doručovací údaje. E, pokud nyní dotyčná osoba ignoruje určitý čas předvolání, bude zapsána na seznam hledaných. Údaje o těchto lidech se skutečně objeví v seznamu hledaných, pokud budou ignorovat předvolání a pravidla vojenské registrace. Takový je zákon, toto je současná legislativa, kterou musíme dodržovat. Všechno to totiž prostě nasvědčuje tomu, že Ukrajincům na frontě Jednuše dochází lidé. No a podíváme se na to, kdo je skutečným ruským užitečným idiotem v rámci války Ruska a Ukrajiny. Je to Evropská unie. Evropská komise uvádí, že do konce roku 2024 může evropský zbrojní průmysl vyrobit až 1,7 milionů kusů dělostřelecké munice ráže 155 mm, která odpovídá standardům NATO a pro Ukrajinu je naprosto klíčová. Reálná čísla se však podle odhadu spíše blíží zhruba třetině. Společně s partnery z dalších médií tým Investigate.cz zmapoval evropské zbrojní možnosti i rozdíly mezi politickým diskurzem a realitou. Nadpis zní. EU a zbraně pro Ukrajinu, realitou nepodložené e, sliby. V čem to spočívá? Spočívá to totiž v tom, že Evropská unie například slibovala, že podpoří zbrojaře, protože banky odmítají podporovat zbrojaře, protože ti vyrábí zbraně bez ohledu na jich vlastně účel. Takže i přesto, že ty zbraně by šly na podporu Ukrajiny, banky neschválí úvěr pro rozšíření výrobní kapacity. Evropská komise tak přislíbila tuším půl miliardy eur, pro zbrojíře, asi v rámci nějakého úvěru nebo podpory, na rozšíření kapacit. Je dva a půl roku po ruské invazi na Ukrajinu a z půl miliardy eur zbrojíři neuviděli ani euro. Žádné rozšíření kapacit výrobních se tedy nekoná. Největšími poslušnými idioty nebo Užitečnými idioty Ruska v rámci rusko-ukrajinské války jsou tak banky, které brání firmám, které vyrábí zbraní a munici v rozsahu, které který můžou v té své moci rozšiřovat výrobní kapacitu a eurokomise, která slíbí a pak nic nedodrží. Jsou dva největší proruský užiteční idioty, kteří ale na druhou stranu obvinují z té proruskosti úplně všechny okolo. No a poslední věc, taková malá mediální manipulace, která se, ukazuje pattern, která se ukazuje dost často, a to je, že například prý Rusko hrozí, že zasáhnou Berlín i Prahu. Naštvali ho prý americké rakety. Jenomže realita je taková, že jenom v nějaké ruské televizi, patrně tedy sice provádní, ale nepochází to, nepochází to z oficiálních politických kruhů ani z nějaké ruské vojenské zprávy, ale prostě přišla informace, kam až Rusko teoreticky může zasáhnout, pokud se rozhodne spustit rakety dlouhého doletu. A podle té zprávy v médiích, tedy v novinách, v televizi, které nepochází od žádného politika, je dostřel ruské armády na této úrovni. Takže zasáhne například až do Francie, ale i Praha a tak dále. Samozřejmě tam jsou načrtnuté ty státy, které jakž takž Ukrajinu podporují nebo ji podporují absolutně fanaticky, jako Česká republika. No a je to e, vlastně jakési obeznámení asi diváků ze situací, protože to není reálná rozba, protože to je jako tvrdit, že když v televizi nějaký komentátor řekne, že konflikt na Ukrajině se zastaví až tehdy, když Rusko zmizí z území Ukrajiny, včetně Krymu, tak to neznamená přece, že to je reálný požadavek ukrajinské strany, ale že to někdo prostě řekl v proukrajinské televizi takhle to prostě chodí. Takže samozřejmě média ukazují, že jedou propagandu válečnou a vzhledem k tomu, že my žijeme v míru tak zcela zbytečnou.